Na první server bez problémů, a to znamená, že Bystra nám běží krásný koš, pěkný běh základního průbařu, ale bohužel velké problémy na rozdělovači. Tam jste viděli, že borci vepředu mu ten rozdělovač vytrhli, takže ten rozdělovač byl opravdu tak, musím měl trochu strach, aby nedostal rozdělovačem přes nohy, takže vyběhnul akorát. Aby... Na levo, 26.02 napravo, tam nebyl problém.